Takže trojnásobný u nás oblastní vítěz, takže gratuluju. Máme tady dalšího pejska krásného. To je anglický Springbok Spaniel, polovodní pejska, připravuje se na další a příprava už je to asi třetí. Dobře dopadla. Takže pracovně i na výstavě perfektní. Takže prosím, děkuju. Tak to je člena německé OHD Kráskovského. Na výstavě dostala teda oblastní vítěz a krajský vítěz. No, je to pracovní vedené, to na největší úspěch jsou podzimky. Takže pracovně i exteriérově perfektní pejsek, děkuju. Takže tady je cena malého menstruantského ohlasu, je rok a půl stará. Zatím teda máme jenom jarní zkoušky, chystáme se na podzimky a tady máme oblastního vítěze. Takže taky pracovní pejsek a budoucí pracovní, takže děkuju. To dvouletá se na Gordonce krát a dnešní výstava vlastní. Gratuluju. Takže Gordon Setter, děkuju. A vidíte to, a tady nastává přesně ten případ, kdy může být jedinec, který zvítězil ve třídě pracovní a dostal příslušné ohodnocení, tak i samozřejmě i tento pracovní pejsek může získat titul oblastního vítěze. Takže ještě jednou krátké představení. Tak ještě jednou, tříletá cena Karelský medvědí pes, šampion práce ČR, mezinárodního mít nemůže, země původu zatrhla. Děkuju. I vidíte to, i takovéhle věci se v kinologii stávají, bohužel. Další pejskové, další bobíci nebo vítězové oblastní. Není tomu tak. Takže bych poprosil 2 čestná kolečka, pomalu vím, že ty pejskové mají toho dost, ale jak pejskové, tak i vystavovatelé jsou stateční, že vydrželi být takovými krásným počasí samozřejmě, ale přece jenom vedro je vedro. Takže fanfára. Zase příští rok. Tak